Tak po tom předešlém zápase, kdy jsme totálně propadli, jsme si jim přijeli s jasným cílem hrát dobře do obrany. Ještě nám chybí několik hráčů základní sestavy, takže známe, snažili jsme se eliminovat útočnou sílu Kladna. To se nám celku podařilo, i když samozřejmě několik šancí brankových si vytvořili, ale to pochytal dnes neprůstřelný Frodo. Takže samozřejmě za tři body my jsme vděční, ale celý tým podal bojovný výkon, dali jsme na co jsme měli a jak už jsem zmínil, podpořený vynikajícím golmanem. Tak nám se v domácí zápasy v poslední době nedaří a vlastně nám nepomohlo ani to, že se soupeř dostal do vedení a z přesilovky. Nám se žádná bohužel nepodařila proměnit a i když jsme měli nějaké šance a měli jsme asi si myslím mírnější převahu, tak prostě bez gólu se nedá vyhrávat. Jinak kluku nemůžeme upřít bojovnost a snahu.